Tobě to jde. Tak nám to pověz, Tomáši. Už. Pověz nám to na kameru, prosím. Pustila muza. Naložíme super plátky. Super Tady plátky. prodávají jedině v Albertu. Si dej to z Alberta. To mají doma. Táta Máte režisérku, která tomu řekne více. Táta něco chtěl na zahradě. Kupovala tyto plátky. Cože? To jim rostlo 2 roky na zahradě. Mám od maminky, mám v kuře od babičky. Takže musíme Počkej, jako to je domácí. paní Kubíčkové do Janova Do Janova a tam vytáhli. poprosit, aby zabila pár kuřat. No. No. Naložíme do... Marinády. Jak už jsem říkal, s tonopářským kořením. To je klasické, co se používá na takovýchto dědinách. A nebo se zajďte do Itálie a tam si to kupte. Nebo. Jednoduché. A jak možná bych poprosil paní Teďka by to chtělo střih a počkám, až to bude. Teďka bychom tady ze spoda měli vytáhnout, že už to udělaný. Jo no, Udělali, a připravili. nějaký super talíře a úplně to všechno. No, jinak bych tomu asi řekl, že bychom tomu mohli to dát podáváme? víno. Chardonnay zapade. Ano. Tady si Zerka furt do toho remca. Trošku strouhnu. Máš to